Čau, já vás zdravím u druhýho partu z hry Slender. Se mnou je tu Honza. Čau lidi. Ty tam máš napsaný Honza, takže... Já vím, no, já tam napsaný Honza 03, to je no. Můj... A hrajeme, spolu hrajem Slender 7th Street. Ano, já jsem to nikdy nehrál, takže se nebojte výkřiků, jako jo. Jo, no, já taky. Super. Já jsem na pěkný ulici. Jdem hledat. Co třeba najde něco pěknýho. Já vidím jenom černou tmu, tyjo. Já jsem si zasnul baterku a jsem Borec a chodí mě. Jo. Už mám stránku. Jo? No. Ještě nenašel nic. stránka. Nedejchej to, tak. Takže co tam je napsaný? No face, skillsies. Co se sakra, no to je jedno, anglicky neumím, takže to je klid. Anglicky tady neumí skoro nikdo, já taky neumím anglicky. Tak mi to zatím nějak moc zabránilo, že jo, takže, nevím. Nějak jinak. Jinak, channel Honzy dám do popisku videa, takže se můžete kliknout na jeho videa. Děkuji, já taky dám tvůj podpis pod svoje video. A už je tady, už ho vidím. Já ho furt nevidím a mám nějaký příšerný zvuk. Bu. Sakru, ne. Dostal mě. Ale bože, ten co čurák, to bylo? Ten čurák mě sleduje, tyjo, to je hrozný. No, mě se objevil přímo přede mnou. Nekecej. Já nestačil ani uhnout. On jenom mě sleduje. Já se na něho v klidu dívám a nic to se mnou nedělá. Ne, už to vibruje. No, přednou se objevil a už mi to spadlo. Jo, kolek. No, našel jsem dvě stránky, super. Ale další stránka. Don't Fui. Stop on he takes you. Takže třetí stránka z osmi, super. Že to by to spadlo? Ne. Já jsem jenom musel dát jakože znova, že? Jo. Tak si hrálíš? Pane bože. Co je? To mi to chtělo zabít. To se mnou to teďka nějak nic moc nedělá, nevím proč, ale po tom lese je toto docela lehký. V lese jsem pořád vloudil do kolečka. To nebudu rozdechávat ještě hodně dlouho. Mně to je nějak moc, mně už by se dalo říct, že to je docela jedno, já jsem se vždycky bál teď těch hororových her a teďka je to v klidu. Ale další stránka. Já projdu jen kolem Slendera, jakože nic. Proto vezmu stranou. Jestli bude na krásnou rozvodnou síť. Do prdele, kurňa. Jsi náš prdel. Vstávej. Že? Ne, říkám ty svý ženský, ať vstává. Normálně. Víme už na co nám čeká. Já si jdu teďka pro tu stránku, ne? A on prostě ten debil se bude přede mnou, ne, prostě v klidu objeví. Jako nic, jako by nic prostě. Bože, to je debil. Už jsem mohl mít čtvrtou stránku. Kde byla ta první stránka? Už si to nepamatuju. Super. Tak tam stačí najít jednu, pak jdeš podél trošku dál a tam máš další. Dvě tuši nebo jednu. Autobus za terasovou cestu, super. Au. Mám se mu chcípnul. Jo. Bacha, až ti to začne hodně vibrovat. Tak je to v prdeli. No. Jasný. A do prčic. FPS CG přestal pracovat, jo. Až srandu. Co ti přestal pracovat? Taký FPS CG game, nebo co to je přestal pracovat? No face to see. Takže teďka se mi vypl ten onen. Takže já to zase zapnu. Bože, to je naprtel. Nebože, se tady nikde neobjeví. Ne. Výdek. Vůbec nevím, proč mi to spadlo teďka, to je fakt jako vůbec nevím. Stane se. A jediný, že tady ten... Ten Street mě jde mnohem... Utíkej. Tady ten Seven Street mě jde mnohem líp, tyjo, než... les, což je divný. Vodě. Co je, už tě honí? Já myslím, že jo. Řekni mi jste, už jsem ho viděl. A další stránka, a jo, mám tři stránky, jsem Borec. A Slendermane, co? Super. Mně se to ještě načítá.
klidu ženská, vydejchej se, pak můžeme když tak rychle zdrhat. Já právě nevím, jestli ty hraješ za chlapa nebo za ženskou, protože to je takový... No ona dechá jak ženská, já budu říkat, že rozežitko. Další stránka, další stránka. Jo, mám takže čtyři stránky. Takže zase jsem se narodil, nebo narodil, spavnul. Potíkej, potíkej! Jaký zvuky. Jo, pátá stránka, o, to je tu bude steď, co ty debile, ha? Co to je za zvuk? Co to je za hnusný zvuky? Bože. Dobrý. Pane bože. Já ho nevidím. Jde za mnou. Ale další stránka, nebo první depr. Oj. Hnusnej pán. Nech mě žít. Já tady jen kladu stránky. Ne? Už jich máš 5? No. To je to respekt, já měl 4. Já vůbec nevím, kde jich mám dát. A úplně nehledám, mi to tady hraju. Hnusný zvuky teď. Tu mám další. Dobrý. Zatím žádný klavír, takže je to v klidu. Utíkej. Dobrý. Bože, to je hrozný. On si ze mě pak dělá prdel, já jdu normálně, posvítím tam. Co? Na. To se nebrou. Boj. Začalo mi to zrnět, klepat se úplně celý. Spadlo mi to a pověl se přímo přede mnou. Dobrý, podžiju. Ale v klidu, ne, jako. Pojde. Tady nějaká temná ulička, tady to vypadá dost uchylně, takže tady by relativně mohlo něco být. 5-8 stran. To máš dobrý, já mám teprve zase 2. Dobrý, já nebudu má. Ježiši Kriste. No. Neusnu. Jo, on se ze mě dělá prdel, on mě sleduje jak nějaký pedofil někde v metru. To je strašný. Tak, tady půjdeme pochceně. Budeme ho pičkovat. Co to? FPS, co to game přestalo pracovat? Jo, to samý mi to napsalo. Co to ksa? No. To já právě nevím. Jo, spadlo mi to úplně celý, super. To stejně se stalo mně, bez mým proč, tyjo. Nějaká tvrdá retardace frapsu. Asi. Asi. Jo, super, už zas nahrávám. Ty já vidím jenom takhle ty jeho černý nohy, jak tam jsou na tom, na chodníku, to je hrozný. Ježiši Kriste. Dneska se vůbec nebojím, možná je to tím, že mám rožlí, ale budíš. Jo, já jsem posranej za ušima. Já se většinou takovýhle her bojím, já jsem se třeba vůbec nechtěl dívat na nějaký custom story z toho, z Amnýži. Ale další stránka, super. Ale mě hororový filmy jakožto takový ani nevaděj. Tak jako hororový filmy to jo, tam hnedka víc co se stane, ale ve hře prostě. No, to je strašné. Se do toho vžiješ a jsi špitli. No. Že pak tě tam něco vyleká. Pane bože. Už tam zase, to je nějak. Nějaký divný zvuk teďka tady byl. Tak, stávej. Třeba se by vstala, bylo by to dobré. Super. Jdeme na stranu. Bože, kafe, restaurant, juhu. Se hodí. Čekaj, jsem byl. Co tady? Velší budou. Takže, jo. Jdu, našel jsem mi to Pobook M. To byl nějaký výprodej. Kdyby někdo chtěl, tady si koupil obležení. Já vůbec nevím proč, ale prostě já jsem si zahrál prvního Slendera. Pak jsem si nezahrál nic, a jsem ho nahrál. A najednou mi to začalo prostě bavit, vůbec nevím proč. Jo, já to hraju dneska poprvý. A jsem z toho trošku vyklapanej, ale jenom maličko. Jo, jasně. Jo. Tady drželi své lidi, pak je zabíjeli. Café restaurant. Myslím, že tam si byl taky. Jo, tam jsem byl před chvilkou. Už jo, kafe jsem si nedal, už to měli zavřený. Další stránka, jihu, čtvrtá. To je taková malinká mapa, se tady nejde nějakou malou stránku, to je jak hledat. Nevím. Věhlasena. Ne, jehlu kupce strán.
Bože. Další stránka. Jo, mám tu stránku. Pak už je zase za mnou debil. Ho zabiju jednoho dne. Pane bože, tak. Prosím. Tady je nějaký kurý musí, nebo co? Myslí, ne musí. Co to znamená? Tady je nějaký bankomat, takže si vyberu peníze. Stránky asi nejdou směnit, takže. To je škoda. No je no. Dobrý výbor, kdybys to směnil a uplatil toho Endermana. Teda z Endermana. Tak. Tak napadá, že to bude možná nějaká spojitost. Už zase za mnou debil. Já ho nikde nevidím. A tam je stránka, super. Já nevím, proč já jsem dneska úplně v pohodě. Další stránka. Aha, šestá, konečně, z osmi. On tam stojí ten ignorant. Ne. Já jsem se normálně díval na Goga, ne? A on dal všech 8, co jsem se vážně divil. Ale vidím, že to není zase tak těžký. A běž to nápadně pod tu stránku. Jako správný. Po. Ne, bože, měl jsem jich 6. Tak super, takže tady je taky není. Jasný, teď se mi právě došlo, že když se na něj budu koukat, no. Tak mě to asi zabije. No, chvilku, když se na něj budeš dívat, to začne vibrovat a pak je to docela těžký. Přesně to se mi stalo posledně. Bože, 6 z 8 stránek, tyjo. Fuck you. Já už myslím, že bych to mohl ukončit relativně. Ne. Že? Ne. On jde po mně, jde po mně. Utíkej. Utíkej, jak na mě teda. Ty to nahráváš nebo nenahráváš? Nahrávám. Dobrý. Takže na Honzovo video se můžete kouknout na jeho kanálu. Nejme se tam dá ještě dneska, já určitě jo. Já myslím, že jestli to stihnu, tak jo. Takže se můžete kouknout na jeho pohled na Slendra. A pokud se vám tohle video líbilo, určitě mě dejte like, pokud ne, tak nevím. Tak nedávejte nic prostě. Jo, tak nedávejte nic, to bude nejlepší. A určitě napište koment, jestli by se měli natočit další video. A budu rád, že dáte i Honzovi odběr, mě taky odběr, takže díky, že jste se na tohle koukli a čau u příštího dílu.